Takže mikrofonu máme Dana Vota. Dane už to vydýchal, je pár minut nebo více, už více minut po zápase. Prosím tě, prohráli jsme 3-0 a výkon nic moc, souhlasíš se mnou? No, naprosto. V podstatě my jsme zápas začali úplně příšerně z první standardky, jsme dostali gól, což je obrovská chyba. Navíc jsme nebyli vůbec schopní reagovat na jejich důraznou hru a dostupování a soubojovost a tím jsme prohráli ten zápas, protože jenom fotbalovostí to neuhrajeme proti někomu. Postavil si na stopera první poločas Štěpána Hajka, ortodoxního útočníka, co jsme si do toho slibovali? Chtěli jsme trošku zlepšit tu defenzivní činnost, která nefungovala. V podstatě Štěpán tam zahrál normální poločas, kromě té standardky ten motor jako neměl nějakou vyslovenou šanci, ale chtěli jsme do druhé půle posílit útok, tak jsme dali zpátky do útoku. Nicméně útočná dvojice, potom Štěpán Hájek, Urban, Daniel, nebylo tam asi to, co jsme do toho slibovali, že začneme tlačit a vytvářet si šance. Bohužel tohle vůbec nevyšlo. Bylo to jako výbornou hrou teda obrany, která byla dirigována vlastně hráčem zámužstva, Julianem. Já si myslím, že to nebylo tím, já si myslím naopak, že tam bylo poměrně dost chyb v těch obranných činnostích, které jsme prostě nedokázali využít. No, máme za sebou teda dvě kola a máme z toho jeden bod. Už tento start asi neočekával, tak to bude. Na jednu stranu se samozřejmě si nemyslel, že budeme mít jeden bod. Na druhou, ta soutěž je těžká, jo, ono i na posledních výsledcích soutěže vidět, že v podstatě je téměř jedno, jestli tomu, co je v tu chvíli předposlední nebo třetí. Ty výsledky jsou vyrovnaný, je tam spousta překvapení a nikdo nikoho neporazí asi úplně jednoduše, že by se šel projít. Ale každopádně pořád opět je to o nás, že jsme nehráli tak, jak jsme měli a většina hráčů k tomu zápasu nepřistoupila správně a nebude vzdala tam ani 80% svých možností. Jenom to asi potvrzuje to, co jsi říkal o těch výsledcích, že vlastně Spoje včera remizovali s Hajčínem. My jsme dokonce spojili s údajem s obrovským štěstím, že tam měla být jasná penalta nějaká, kterou rozhodčí nepískne, viděl jsem to, nebo z toho se střekal, co jsem slyšel. Což přesně dokumentuje, co říkám, že jo, Radotín kde jdou odepisoval a mají dva parádní výsledky a že jo, ale myslím, že i v ostatní jako tempo dvakrát vyhrálo, ale dvakrát o gol. Já si myslím, že ten přebor je prostě extrémně vyrovnaný a kvalitní a kdo to bude chtít hrát profesorsky, tak bude mít smůlu. Ty si každopádně nejprve vyhlašoval, že budeme ještě proženeme Spoje. Pravda? Pak si začal teda vlastně po remíze se Střešovicem o tom, teda, že budeme hrát o to druhé místo. Teďka vlastně, pokud to se nepletí, tak budeme třetí. Je čas zabrat, trenere. Je to pravda, no. Tak jako takhle paradoxně, pokud se budeme o druhé místo, tak nám tohle prohra až tolik neuškodila, protože samozřejmě tam rozhodnou ty zápasy s těma mančeftama okolo nás, to znamená tempo Dukla, Zličín a podobně. A v podstatě Duka taky zaváhala včera, takže jakoby samozřejmě tempo se dostalo před nás o skóre, jestli se nepletu, ale myslím, že tohle je rozhodné, tohle to, ale je to komplikace, je to prostě komplikace a myslím si, že mu tohle tady doma, zejména tady doma, když budou mít možnost nějaký hráče a mužstva tam poslat, tak potrápí každýho. Ne, tak máme za sebou těžký víkend, prohra v derby Bčko a prohráška Ačka, ale věřím, že příští víkend už to rozjedeme, vrátíme se na kopaninu a budeme držet palce teda, aby se no, tak, lepší obrátilo. No tak jako samozřejmě takhle, co týká Ačka, tak tam už nemůžeme si dovolit vůbec nic jiného, než prostě Úřinec porazit, což víme, že bude složitý. A co se bude Bčka týkat, tak tam samozřejmě největší problém bude to vůbec poskládat vzhledem třem červeným, co jsme dostali a máme jaký marody, ještě někdo to, snad se vrátí už Jirka Krejčí, takže máme o čem přes týden přemýšlet. Každopádně, konec do akce, zvládneme to, Dane. Jo, musíme. Děkujem, čau. Taky, ahoj.